Шановні народні депутати, я з великою приємністю запрошую до слова голову Сенату парламенту Чеської Республіки, вельмишановного пана Мілоша Вистрчіла. Будь ласка, пан Мілош. Шановний пане голово, шановні депутати Верховної Ради України, шановні польські друзі України, dámy a pánové, v srpnu loňského roku jsem se u vás v Kyjevě zúčastnil inaugurace Krymské platformy, která podpořila celistvost a integritu Ukrajiny a navrácení protiprávně anektovaného Krymu. Měl jsem tenkrát také možnost vystoupit zde před vámi, poslanci Věrchovnej rady Ukrajiny. Ve svém vystoupení jsem tehdy zmínil rok 1938, Mnichovskou dohodu, jako smutnou paralelu mezi českou a ukrajinskou historií, jako smutnou paralelu mezi českými Sudety a ukrajinským Krymem. Přiznávám, že jsem nečekal, že již za 8 měsíců od tohoto svého vystoupení budu v ukrajinském parlamentu stát před vámi znovu a říkat, že osudy Putinovými vojáky zpustošených a vyvražděných měst Buči, Irpině nebo Borodjanky jsou svým osudem podobné osudu Hitlerovými vojáky vyvražděných českých obcí, jako jsou Lidice nebo Ležáky. Putinovo Rusko ve svém bezohledném velmocenském snění rozpoutalo barbarskou a brutální válku. Zločiny, které Rusko na vašem lidu páchá, nesmíme zapomenout. A ti, kteří jsou za ně zodpovědní, musí být potrestáni. A to v čele s Putinem a Lukašenkem. Utrpení, které vaše země prožívá, je obrovské. Avšak obrovské a obdivuhodné je také vaše hrdinství. Hrdinství ukrajinského lidu a ukrajinských vojáků. Už jsem zmínil Mnichovskou dohodu, která nás, tehdejší Československo, bez naší účasti vydala na pospas Hitlerovi. Nesmíme ani minutu, nesmíme ani vteřinu připustit, aby se Ukrajina, abyste se vy, Ukrajinci, dostali do naší mnichovské situace. Ústupky diktátorům nikdy nefungovaly a nikdy fungovat nebudou. My Češi to víme velmi dobře. Naše pozornost a čas jsou pouze jednou z věcí, které vám můžeme nabídnout. Jsem velmi rád, že mezi prvními si to uvědomil i náš český premiér Petr Fiala, který se spolu s polským a slovinským premiérem vydal do Kyjeva již v polovině března. Společně s shodou okolností polským maršálkem Tomášem Grodzkým a polskými senátory, členy poslanci, jsme přijeli jako nejvyšší představitelé horní komory našeho parlamentu, Českého senátu. Velmi si vážím toho, že společně se mnou k vám vás přijeli podpořit také
první místopředseda Českého senátu Jiří Růžička a předseda zahraničního výboru Českého senátu Pavel Fischer. Vy ale potřebujete, a my to po dnešní prohlídce vašich zpustošených měst víme ještě lépe, vy ale potřebujete mnohem víc, než jsou návštěvy politiků. A my si to uvědomujeme. V akutní fázi války vám můžeme a musíme poskytnout zbraně a humanitární pomoc. Je to nejen naše gesto podpory. Je to totiž nejen naše gesto podpory, ale i naše vyjádření víry, že tuto válku, kterou jste si nevybrali a nevyprovokovali a kterou přesto musíte vést, tuto válku vyhrajete. Mezitím my Češi jsme také otevřeli svá srdce a své dveře. Otevřeli jsme je vašim krajanům, zejména matkám s dětmi, kteří museli dočasně opustit své domovy. Vězte, že se o ně snažíme dobře postarat a uděláme vše pro to, aby mohli vést plnohodnotný a důstojný život. Sem patří také vzdělání pro vaše děti, které se Putin snaží připravit o budoucnost. Sem patří i zaměstnání pro jejich rodiče. Jsem vděčný našim českým občanům, kteří ukrajinskému lidu nezištně pomáhají. A jsem hrdý na naši vládu a na náš lid za podporu, kterou Ukrajině poskytují. Děkuji také českým dobrovolníkům, kteří se ve zbrani postavili po boku ukrajinským obráncům. Nejde však jen o vaši podporu v tuto chvíli. Naším cílem musí být i to, aby naši občané podporovali Ukrajinu dlouhodobě. I v Evropské unii jsou bohužel slyšet zastánci extremistických a populistických ideologií. Úkolem nás, demokratických politiků a volených zástupců, je porozumět strachům našich národů a voličů a přesvědčit je o tom, že i u nás doma musíme o hodnoty, za které vy bojujete, více pečovat. Je to velký úkol a je to náš úkol. V tuto chvíli jste to totiž právě vy Ukrajinci, příkladem toho, jak tyto hodnoty žít. Jste jejich nejvýraznějšími nositeli a ochránci. Já a nejen já si uvědomuji, že vaši lidé bojují a umírají také za nás a za ideje, na kterých Evropa postavila svoji prosperitu. Znovu se skláním před vaší hrdostí, odvahou a odhodláním. A velmi vám za to děkuji. Když váš prezident Volodymyr Zelenský použil myšlenku sluhy lidu, sluha národu, byla to politická satira. Dnes je však vše jinak. Dnes svému lidu v čele s prezidentem Zelenským sloužíte způsobem, který zaslouží obdiv a úctu. Díky za to. Svobodná, hrdá, sebevědomá, bojující a jsem přesvědčen, že vítězná Ukrajina bude navždy příkladem všem, kteří touží po svobodě a demokracii. Bude důkazem toho, že tato touha může být naplněna, pokud si lidé věří, nevzdávají se a nepodvolí se. Touha po svobodě a víra v sebe sama odolá i obrovské přesile a porazí i mocného nepřítele. Ukrajina je již dnes pro mě, pro nás, morálním vítězem. Až vaše válka skončí, musí být naším společným úkolem a cílem vybudovat na válečných troskách novou,
silnou a svobodnou Ukrajinu. Bude to investice do naší společné budoucnosti. Když říkám společné, mám na mysli jasnou nabídku perspektivy plného a plnohodnotného členství Ukrajiny v Evropské unii. A po minulém týdnu se zdá, že jsme k tomu cíli o krok blíž a Česká republika vás v tom bude podporovat. Co říci na závěr? Na závěr si dovolím zmínit slova dvou světoznámých osobností. Jedna je od nás z Česka a druhá je od vás, z Ukrajiny. Tou osobností z Česka je Václav Havel, náš první český prezident. A já si dovolím parafrázovat jeho slova a popřát nám všem, aby ukrajinská pravda a láska zvítězily nad ruskou lží a nenávistí. A ta druhá slova se pokusím říci ukrajinsky a jsou od vašeho velkého básníka Tarase Ševčenka, který napsal: Nevmiraje duša naša, nevmiraje volia. I proce my povinni pamiętати. My razom z vami. Sláva Ukrajiny! A ještě si dovolím jednu věc. Český senát, předseda Českého senátu může udělit nejvyšší vyznamenání Českého senátu stříbrnou medaili. Já jsem tu stříbrnou medaili přivezl jsem ji sem k vám na Ukrajinu a rozhodl jsem se, že ji společně se svými kolegy Jiřím Růžičkou a Pavlem Fischerem předáme. A chceme tu stříbrnou medaili předat hrdému ukrajinskému lidu za jeho statečnost. A protože vy jste volenými zástupci hrdého ukrajinského lidu, tak si dovolím tuto medaili symbolicky předat do rukou předsedy vaší Verchovní rady, do rukou Ruslana, milého přítele. Шановні колеги, від імені всіх депутатів Верховної Ради я можу сказати: служимо українському народу, дякуємо чеському народу.